Dnes se vydáme na zříceninu hradu Štramberk se štramberskou trůbou a také do jeskyně Šipka. Štramberk je zřícenina hradu nad stejnojmenným městem v okrese Nový Jičín. Hradní věž Trůba, která v současnosti slouží jako rozhledna, je vysoká 40 metrů. Přístupná je po tříramenném dřevěném schodišti až na vysunutý dřevěný vyhlídkový ochos. Z něhož se naskytuje nádherný pohled na městečko Štramberk s náměstím pod hradem, vrcholy Kotouč a Bílá hora, na masív Beskyd, starojický kopec s hradem a takzvanou Moravskou bránu. A z rozhledny jsme došli k nejkrásnějšímu krasovému útvaru štramberského krasu, volně přístupné jeskyni Šipka. Jeskyně se spolu se Štramberkem dostala do českého, ale i světového povědomí po objevu spodní čelisti neandertalského dítěte, takzvané šipecké čelisti. Nacházíme se nad jeskyní Šipka. Nacházíme se Nacházíme se jeskyňou Šipka.